Nový heliport letecké záchranné služby bude od června příštího roku fungovat na jihočeském letišti. Přeji vám hezký den, vítám vás u sledování magazínu U nás v kraji. Od konce června příštího roku bude startovat za pacienty na jihu Čech vrtulník letecké záchranné služby z heliportu letiště České Budějovice v Plané. Součástí nového heliportu bude i další výjezdní místo pro sanity zdravotnické záchranné služby. Kraj investoval do celého zázemí 38 milionů korun. Přistávací plocha pro vrtulník, výjezdové místo pro sanity a zázemí pro odborný personál. Nová základna bude fungovat už od června příštího roku na letišti České Budějovice v Plané. Záchranáři budou mít moderně vybavenou budovu. Hangár je postaven pro dva vrtulníky. Radní kraje nedávno schválili stavbu samotné přistávací plochy. My jsme schvalovali druhou část té zakázky, to znamená vybudování toho vlastního heliportu. To je betonová plocha. Osvícení té betonové plochy, ten naváděcí systém, no a ten vlastní kruh, kde bude ten vrtulník přistávat. Ta původní část, to znamená vybavení budovy, se staví, hrubá stavba je hotová a v červnu by měly být obě ty části předány k používání zdravotnické záchranné službě. Jihočeský kraj investoval do stavby 38 milionů korun. Heliport letecké záchranné služby je v současnosti na letišti Hosín na Českobudějovicku. Letecká záchranka je tam ale v nájmu a prostory jsou podle radních už nevyhovující. Heliport je pro nás stěžejní nebo jedna z prioritních akcí, vzhledem k tomu tedy, že umožní provoz záchranné letecké služby i v noci, to znamená nočním přistávání. Heliport na letišti samozřejmě znamená i to, že okolí letiště bude lépe zabezpečováno zdravotnickou záchrannou službou nejenom samotným vrtulníkem, ale bude vybudováno i podzemní záchranné výjezdové místo, tudíž zde bude minimálně jedno sanitní vozidlo, které zlepší zdravotnické zabezpečení, to záchranné okolí letiště a směrem Blanskému lesu pod Kleť. Základna pro vrtulník letecké záchranky bude v provozu 24 hodin. Z hlediska samotného letání toho vrtulníku kvalitativnější služby dostane v příštím roce, kdy se dobuduje letecká navigace na letišti a vrtulník budou přistávat i za horší povětrnostních podmínek, což výrazně zlepší jeho možnosti. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Magazín U nás v kraji pokračuje otázkou pro. Dnešním hostem je náměstkyně jihočeského hejtmana pro sociální věci a zdravotnictví Ivana Stráská. Paní náměstkyně, hezký den. Hezký den i vám, vážení diváci. My si dnes budeme povídat o letišti v areálu Plané, vlastně letiště České Budějovice. Paní náměstkyně, přibližte nám ten aktuální vývoj. Co už je hotové, co je třeba dodělat? My jsme vlastně v loňském roce začali stavět jednu část, která původně měla být součástí toho velkého letiště, ale protože tam se to trošku zkomplikovalo i postojem Evropské unie, tak jsme si řekli, že tu důležitou část, která se dá vyčlenit samostatně, vybudujeme. Jedná se o stanoviště zdravotní záchranné služby a o leteckou záchranku. Mm-hmm. Bude tam například třeba i výjezdové místo pro sanitky? Samozřejmě, že bude. Ta stavba je koncipovaná tak, že ta první část, která už dneska je hotová obsahu té hrubé stavby, je vlastně výjezdové stanoviště, je to hangár pro heliport a je tam zázemí pro zdravotnickou záchrannou službu, včetně skladů a tak dál. A odtud samozřejmě budou výjíždět i sanitky do toho území směrem k jihu a směrem k západu. A ta druhá část, která se začíná teďka stavět, bude ten vlastní heliport, to znamená ta betonová plocha se světýlky s tím naváděcím zařízením a s tím terčem pro přistání vrtulníku. Kolik to celé zázemí bude stát peněz a kde se čerpají peníze? Peníze se čerpají z krajského rozpočtu. Já mám pocit, že v posledních letech se rozpočty krajů staly jediným nebo i nejvýznamnějším zdrojem právě pro tu neodkladnou lékařskou péči, protože i rozpočet záchranky vlastně financuje ze 3/4 dneska už kraj a pouze ta malá část jde vlastně formou zdravotního pojištění. Myslím si, že to je taky k zamyšlení, ale k té vaší otázce, kolik to celé bude stát, bude to někde kolem 38 milionů, úplně všechno, to znamená jak ta stavba, tak ten vlastní heliport.
Kdo bude provozovat ten vrtulník a kdo třeba bude zajišťovat odborný personál? Vrtulník, a je to tomu tak ve většině záchranných služeb v republice, provozuje soukromá společnost. V současné době víte, že je jaksi zaparkována na Hosíně a že odtud vzlétá k těm záležitostem, které si nepřejeme, aby nás potkali někdy, ale ten vrtulník zachránil spoustu životů. No a vzhledem k tomu, že si myslíme, že by to všechno mělo být pohromadě, tak vlastně opustíme Hosín a ten vrtulník přesídlí na Planou. A odborný personál zajistí jeho česká záchranka? Jeho česká záchranka, která už dneska zajišťuje vlastně tu lékařskou péči ve vrtulníku, tu posádku. Vy už jste to naznačila, máme vlastně heliport na Hosíně, tady na Českobudějovicku, takže ten se zruší. Tam jsou v pronájmu a tam skončíme a prostě budeme vzlétat z Plané. Je to i kvůli tomu, že jsou tam například, já nevím, staré prostory, už nevyhovující? My jsme tam v nájmu, nebo v podnájmu v podstatě. Ta smlouva je docela komplikovaná a myslím si, že nám to ulehčí život. Paní náměstkyně, já vám děkuji za rozhovor a přeji vám hezký víkend. Hezký víkend přeji i vám a na viděnou.